Nazdar lidi, tady Ježek, vítám vás u dalšího videa ze Skybloku, zase společně se Strgem. Nazdárek, nazdárek. A v tomhle díle bychom vám chtěli říct, že jsme trochu víc hráli na kameru, než jsme měli v plánu. Trochu. Takže vylepšili jsme si tady cobblestone generátor, nekonečný zdroj vody, rozšířili jsme malinko platformu a to bude asi z těch novinek všechno. Baráček. Baráček, ten je takový nepodstatný. Takže baráček jsme si ještě postavili. V tomhle díle padly takový návrhy, že bychom si tady postavili stromeček. Že? Haló? Co? Říkám, že tu padly návrhy, že bychom si postavili stromeček. Jo, já jsem měl lák, já jsem tě neslyšel. Takže mohli bychom ho zrealizovat. Nemuseli. Co? Museli, jinak bychom neměli co natáčet. Ty. Akorát jediné, co mě štve, že když budeme stavět ten stromeček, tak tady nebude sníh, ale co? Všichni, kdo bydlí v takových menších vejškách, už jsou určitě zvyklí na to, že na Vánoce sníh není, takže no to sere. Tak věci si připravil nebo je máš u sebe? Co? Věci. Věci jsou pořád v čestě. Dobře. Mimochodem ukážu vám teda jeden z těch receptů, co tu je na serveru předělených. Takže jelikož máme dost málo jídla zrovna, že? Jasný. Tak si uděláme nový. Budeme si dělat stejky, takže jak už můžete vidět, je to schněný maso, kolem dokola doprostřed cukr a jsou z toho normální stejky, které už si stačí jenom potom vypíct. Takže počkáme, jestli to vypeče. No a asi začneme stavět ten stromek, no jenom kde přesně ho chceš mít. Já nevím, já bych možná na chvíli zbořil tu dřevěnou tu a postavil ho tady, protože tady je asi nejlepší místo na to. Co dřevěnýho? Na to dřevo. Farmu na dřevo bych. Nebo tady bych ho udělal a nesázel.
Nemáš nůžky u sebe? Nemám. Tak je skoč udělat. Železo. Cože? Mám jedno železo. A. Ty maso. Napadá mě jenom jedna věc, co k tomu říct. Obchod. Kdybys furt nepadal. Držubu, já jsem u sebe předtím žádný neměl, vole. Tak tam skoč ty na obchod. Já s mýma lagama se posral, ne? Proč pak? Dělej. Co pak už to jednou? Já s mýma lagama se posral, ne? Dělej. Už to opakovat nebudu. No tak máme tady odpočinkový díl na chvíli, než tam Strek skočí do obchodu pro jedno železo, tak já vám to tu zatím ukážu, co to máme novýho. Takže tohle je náš skvělý nový baráček se světlitem jako hlavní lustr. No, tady. Tady jsem si všiml, že mi vlastně chybí plot. Co tu ještě děláš? Já jsem ti říkal, že pro něj nejdu. Já dělám prohlídku, tak pro ně skoč, dělej. Tak jako další máme nekonečný zdroj vody, který jsem taky dělal já. Je postaven trochu narychlo, že není ani jak moc vydesignovaný. Strek tu furt chodí a neskočí proto. No. Tak jako další tu máme cobblestone generátor, který funguje na oba směry, což je pro nás ideální, jelikož jsme taky dva, tak můžeme každý z jedné strany, že? Přesně tak. A potom normální formou jste viděli tahle z vejšky nějaký sugarcany, mrkve a obilí. A tree farmu, která se furt ničí, jenom kvůli tomu, aby se udělalo místo. A ničí hlavně jeden člověk. Já to nejsem. Takže no nic. Tak. Já skočím teda pro to železo. No konečně. Co kdybys mi to poslal? Co? XP? Myslím si, že 300 mi asi stačit nebude. Jak mám 881. No vidíš. Cent X dohromady. Mhm. ID, teda tvoje jméno No. a počet. Ano. Tak jo. Jsme na obchodě opět. Tak. Už to tady znáte, jestli jsem vám to předtím nevysvětlil dostatečně. Takže musíme najít jednoho obchodníka, který by u sebe mohl mít železo. Ty náhodou nevíš, ne? Kdo prodává železo? Ne. Mohl bych to zkusit u samuraje. Nebo u králíka, to bude mít to pro. Králík má železo určitě. Králík bude mít bloky. No. Ne, králičí nora má železo. Jo, vidím. Včera jsem tam byl.
pošli mi 300 expů. Jo, a jak asi? Tak nic. Takže Na to nekoupíš ani jednu. ne. Budeme mít další prohlídku do veřejný mob trapky. Vypadá to, že půjdeme asi na zombíky, asi ne. Jde tam strek. Uhni. Dělej. Ne, jdi na creepery, já chci na chejtle. Tak si tam pro něj jdi sám. Já je budu vyjazovat. Takže funguje to tak, že když sem přijdete, stoupnete na tady na ty pressure platey, nikdo se s vámi může dostat a tady do té vody se vám začnou spawnovat creepři, pavouci, skeletoni nebo zombíci, podle těch, co jsou tady postavený. Jediná nevýhoda toho asi je, že když si sem někdo zaleze tak a udělá si třeba 15 mečů, tak sem tak tady odsaď nedostane a musíte si buď udělat svojí, nebo se smířit s tím, že půjdete na jinou. Nebo se s ním nějak domluvit za nějaký prachy, co jsem tak jako zažil. Tak prostě, že vám pošlou nějaký XPčka a oni vás sem pustí. Většinou teda ty XPčka posílali mě, ale... Protože já jsem jedna z těch kurev, který si udělají třeba 15-20 mečů a čelí tady celou dobu. Neříkej. Dlouho? Ještě. To bude. Čeho jsi byl u skelíků? Ne. U creeperů. Škoda. Je to kosti. Pojď se, Matěj. Přesně sem. Co? Přesně sem. Tak. No. Tak jsme zpátky na ostrově, ani jsme kupovat železo nepotřebovali, takže protože v Matějovi z dropu padly Já ti dám přes držku, kámo, ještě jednou. Padly 2 železa, takže... Kámo, to vystříhneš. Co? To vystříhneš. Co vystříhnu? Řek si Matějovi, to vystříhneš. Dobrá, tak znovu. Čekej. Ale že si to... Tak jo. Jsme zpátky na ostrově, ani sám železo kupovat nemusel, protože tady z Tregovi spadly ze zombíků z dropu 2 železa, tak si rovnou udělal nůžky a... Myslím si, že touhle bombou bychom to mohli dneska ukončit. Natáčíme přibližně už 30 minut, takže... To ne. To jo. Jo? To určitě. No takže strom uděláme, nevím, jestli v příštím díle nebo za kamerou. No, bychom ještě mohli nahrát do dělání stromu. To bychom jako teoreticky mohli. Tak jo. Zítra teda v dalším díle dostavíme strom. Dárky nebudou. Ty budou jenom zvony. Takže tohle by bylo pro tenhle díl asi všechno a já se s vámi loučím. Čau. Čau.